Hory jasní, mráz si z okny pohrává, ale vánoční čas nám skutečně nastává. Dobrý a krásný podvečer vám všem zde v sále Smetanova domu. Každý rok pořádáme předvánoční koncert pro litomyšlskou veřejnost. Těší nás, že každý rok přijdou noví návštěvníci, ale především naši stálí věrní posluchači. Patří k ním i významní hosté. V třídní knize našich koncertů mají někteří dokonce bezproblémovou absenci. Ostatně přítomní jsou i dnes místostarosta města Litomyšl pan Michal Kortyš a rektor Univerzity Hradec Králové docent Josef Hynek. Máme pro vás výbornou zprávu. Máte se na co těšit. Byli jste navrženi pedagogické radě, aby vám byla udělena pochvala ředitele školy za vzornou docházku. Na dnešním večeru vítáme i náměstkyni hejtmana Pardubického kraje pro školství, kulturu a památkovou péči inženýrku Janu Pernicovou. Vítáme všechny milé hosty, s pochvalou i bez pochvaly. Jsme rádi, že nám fandíte i v době, kdy máte spoustu práce s vašimi společenskými a politickými funkcemi a našli jste si čas navštívit náš koncert. Díky i vám všem zde v sále, že jste si v předvánočním schonu vyšetřili chvilku na naše zpívání. Zpěváky KOSu nemusím představovat, všechny znáte, ale přeci jenom. To jsou soprány, alty, tenoři a basy. A to je dirigent. Dohromady smíšený pěvecký sbor KOS s dirigentem Milanem Motlem. Abyste nebyli v hledišti v takové přesile, pozvali si posilu. Velkou muziku z Hradce Králové s její vedoucí Evou Černíkovou. Nuže, Vánoce jsou tu. Mají poznášet, ale současná realita je trochu jiná. Rozechvění z blížících se svátků tlačí neurvalá vánoční reklama, která nás už od září straší, co všechno musíme koupit, obstarat a sehnat. Jeden by utekl. Ale jak? No vidíte, třeba na náš vánoční koncert. Trochu se zastavíte, vánočně naladíte a možná i nakoupíte. KOS má k nabídce už 5 CD. Po skončení koncertu využijte možnosti a chybí-li vám dárek, neváhejte. Vánoce klepou na dveře. Adventní věnce odpočítávají týdny. Kousek po kousku přidávejme tu skutečnou vánoční atmosféru. Třeba i pohodou dnešního adventního podvečera. Smíšený pěvecký sbor KOS a velká muzika Hradec Králové si pro vás připravili dárek v podobě vánočního zpívání koled. Nejprve v duchu české tradice, ale v mozaice působivých vánočních melodií zazní i koledy španělské, katalánské, polské a francouzské. Než předáme notu zpěvákům a hráčům, připomeňme novým posluchačům, že pěvecký sbor KOS má na pedagogické škole v Litomyšli více než 50-letou tradici. Od roku 2002 jej vede sbormistr Milan Motl. Je sborem smíšeným, ale ke sboru patří i komorní sbor KOKOS, soloví zpěváci a instrumentalisté. Mnozí z nich pokračují ve studiu hudby na konzervatořích a vysokých školách. A stručná mapa současných úspěchů. Z řady významných hudebních akcí připomeňme koncert v kostele svatého Mikuláše na Staroměstském náměstí v Praze v rámci Mezinárodního hudebního festivalu Mladá Praha, který se konal pod záštitou prvního místopředsedy Senátu parlamentu České republiky Přemysla Sobotky a který zaštítila i Věra Čáslavská. Úspěšná byla i účast na Mezinárodním hudebním festivalu Talichův v Beroun. Samotní posluchači otevřeně oceňovali náš repertoár, jeho provedení i krásný zvuk. Z dalších vystoupení připomeňme koncert v rámci Roku české hudby Muzika Viva v Hradci Králové a pražské adventní zastavení, kde vystoupili kosáci společně s velkou muzikou. Ta je tu dnes s námi. Společně se zpěváky a dirigenty je připravena podělit se s námi o tu pravou vánoční pohodu. Tak chvíli žádné mobily a počítače. Nalaďte si duši, nástroje jsou naladěny, zpěváci připraveni. A ještě malá připomínka a velké poděkování. Na dnešním koncertě zpívá celý sbor. Zkušení ostřílení zpěváci vzali mezi sebe i své nováčky, který absolvují svůj opravdový koncertní křest. Držme jim palce.
Všichni pak chtějí poděkovat svému řediteli školy. Jemu i vám přišli věnčovat všechno dobré, pohodu a radost. Ještě malé upozornění, koncert bude pokračovat bez přestávky. Neopakovatelné vánoční kouzlo českých a světových koled začíná. Pastýři zpívají, bůje slíkne, kají, pak je dí.
svátky venčujeme vám. Nejprv panu hospodáři, pak vaši vnitra. Zdaleka se bežeme, novinu vám neseme, co je se nám přihodilo v městě Betlémě. Zdaleka se bežeme, novinu vám neseme, co je se nám přihodilo v městě Betlémě. Krátek máte po svatí. Chlebíčka nechce vrátit.